Vždycky jsem chtěla být moderátorka, no a teď se mi to povedlo. Nesnáším Tokyo Hotel, ale no tak co mám dělat, no tak se ti na něco zeptám. Proč máš hoperskou kšoutovku, já to nechápu. Dívej jako jo, jestli tě to sere, mně to je jedno. No já mám prostě hoperskou kšoutovku, jo, prostě mě to sluší, vypadám dobře, z hlavy mě trčí ještě ty drdy, takže vypadám ne v celku originálně a prostě jsem nejlepší, jo, Tokyo Hotel Rules. Jak s tímhle dementem můžete vůbec vlastně hrát v kapele? Dement a prase, no to teda... A ty seš blbá, ty vole! No, jak už jsem řekla na začátku, tak nesnáším Tokyo Hotel, ale teď si o vás myslím, že jste naprostý prasata hovada, prostě... Co jsi to řekla, zopakuj to! No, že jste normální prasata a hovada. Radši bych tohle ukončila nějakou otázkou, co bude zajímat normální lidi a hlavně mě, když se asi rozpadne skupina Tokyo Hotel. No dívej, no dej ty kapely jako my, prostě jako třeba Backstreet Boys a tak, no my jsme jako rockety sice a jdeme dopadnout stejně jako jo, třeba tady Tom bude určitě chtít vydat nějaký hiphopový CDčko, jako já nesnáším hiphop, to je strašná skurvenina, no já bych ho jako zabil Toma jo, ale tak co se dělat jako no, je to čurák, no už mě sere celou dobu, třeba my se pohádáme kvůli síru jo, já mám rád stejný sír jako on, ale máme vždycky síru málo jo, ale mě to strašně vadí, ale prostě já bych se rozpadl už ne, já bych vydal taky nějaký třeba operu bych dělal rád, no, ale tak uvidíme za rok, se třeba Motherfucking yeah.